nesmírně, jsem nesmírně potěšen, že mohu v Krychli přivítat opět po delší době cimburu. Je to tady fůl. Pana Václava Klause, poprvé ovšem jako prezidenta České republiky. Dobrý den, pane prezidente. Dobrý den, pane prezidente, tak to je pěkné. To se docela napravdu pěkně posoukám. Já musím říct, že pane prezidente, ještě jednou. Jsem nesmírně potěšen. Ne, nemusíte ten začátek, jenom ten konec, mistr. Pane prezidente. Ano, jste šikovný chlapík. Až se mi znelíbí můj tiskový mlčík, Kolvaňan, pošlu si pro vás, příteli. Pane prezidente, to se vám opravdu nebude povedlo. Vidím, že máte dobrou náladu. No tak já mám stále, opravdu stále dobrou náladu. Já jsem se, musím říct, změnil a jsem teď úplně jiný, lepší člověk. Když mě to zastínují takovýmto Fraunbergové, nevím. Nebudu přijít před panem prezidentem, nechápu. Ale každopádně já jsem opravdu jiný člověk a musím říct, že žádné, opravdu žádné myšlenky by neměl mít, no ne, jsem přeskočil. No to je ten přešel a vy jste ztratil nic. Ne, zasínil, já jsem úplně ztratil nic. Ano, a mám stále dobrou náladu, to jsem chtěl říct, že... Pane prezidente, to se vám nevypovedlo. Tak jste se celou dobu nedal. Stát se prezidentem republiky musí mít poznášející pocit. Jaké myšlenky se vám poslední době honí hlavou? No tak to byla opravdu velmi, ale velmi špatně položená otázka. Ale já se na to pro vás nezlobím, ne. Prezident by neměl mít žádné, opravdu, žádné myšlenky, aby tak omylem někde neřekl něco, co si myslí. Pánové, mohli byste s tím přestat, tady pan prezident... Prostě, tady pan prezident, ale to se vám povedlo. Pane prezidente, ale přece... Přece je to pro vás určitá změna, že jo? Dneska jste prvním mužem ve státě. Samozřejmě, ale člověk musí být při tak velké, tak obrovské změně zaměstnání opatrný. Já jsem teď stále v dobré náladě a pak rád říkám veselé historky. Já vám jednu povím. Můj přítel z Moravy jednou takhle přijel do Prahy. Jel od hlavního nádraží tím taxíkem a chtěl se zeptat taxikáře na nějaké pamětihodnosti Prahy. Tak zaťukal zezadu tomu taxikáři na rameno, ten taxikář se polekal, napral to do baráku a bylo vymalováno. Tak to je sice hezká příhoda, nechápu, jak souvisí s tím, s tou změnou zaměstnání, jak jsme hovořili. Ne, tak to nechápe, protože jste jenom novinář, ano. Já vám to vysvětlím, ale já se proto kvůli tomu na vás nezlobím, opravdu. Souvisí to právě s tou změnou zaměstnání. Ten taxikář předtím jezdil u pohřební služby. Pane prezidente. Pane prezidente. Mohl bych vám radši říkat pane Klausi, abychom se někam dostali? Ne, říkejte mi pane prezidente. Takže, pane prezidente, jste prezidentem? Ano, jsem prezidentem. Chtěl jsem říct, že jste prezidentem země, která má ještě hodně daleko k prosperitě a k životní úrovni států na západ od našich hranic. Jak byste chtěl naše občany povzbudit, aby hleděli do zítřku s většími perspektivami, nadějemi, že? To tak samozřejmě prvotně musí volit ODS, že samozřejmě já jsem čistě nezaujatý na straně prezidenta. Ale myslím si, že ano, děkuji. Vidím, že tady mám své roliče. To nechci říct ODS. Já jsem chtěl nezaujatý, ale abychom odpočili na jiné téma, ano. Já zase musím říct, že vy jste se projevil jako novinářské, abych tak řekl, embryon, který vůbec nic neví. Já se za to pro vás nezlobím, samozřejmě vůbec ne, ale životní úroveň našich občanů je řekněme vysoká, poměrně vysoká. Až zvolíme ODS, bude ještě větší, samozřejmě, ale já musím říct, že uhráček mizí z pultu prodejen, kaviár jde na dračku,
jsou lidé, kteří si kupují exkluzivní bomboniéry za 800 svatince. A kdo na to nemá, může si koupit nějakou bomboniéru, řekněme levnější, třeba krabici kostkového cukru. No ale někteří občané mají na svou životní budování trochu jiný názor. Ukažte mi její jmenovitě. Ukažte mi, já se na ně opravdu, ale opravdu nezlobím. Samozřejmě, že ne. Proč by si se taky měl zlobit, že mají jenom svůj názor? No tak to pozor. Zlobit bych se mohl, ale nezlobím. Jsem teď úplně jiný člověk a tak chápu, že v nejhorším případě, když už to jinak nejde, může mít někdo trošku jiný názor než já. Dobrá, ale co třeba ta nezaměstnanost, že? Nezaměstnanost žádná není. Já musím říct, že některý lidé se prostě nechce dělat. Prostě nerad bych tady mě někdo naskl z racismu, ale znám romské rodiny, které si míchají kávu vidličkou, protože se bojí jako čert kříže kávové lžičky. Ano, ano, kávové lžičky. Že mluvíte trochu z cesty. Kávové lžičky. No, protože se mylně domnívají, že kávová lžička je semínko lopaty. To byl vtip. Omlouvám se, že jsem vás podezřívalo z toho, že mluvíte z cesty. Já se na vás opravdu nezlobím, proto v lipách. Zatím mi duševní zdraví, musím to zaklepat. Opravdu, musím říci, že to bych vás nedělal, jak nesloužím. Já musím říct, že někteří lidé dokonce nenávidí svoji práci. Ano? Tady jsi zase přeskočil. To nevadí, to vždycky dává smysl, když mu to měl. Já teď už někdy se dostávám tam, kde ještě dávno zítra, zatímco vy jste ještě včera. Takže... Já to musím zaklepat, protože ačkoliv už se občas v mém bytě prochází ten Němec, co pořád schovává ty věci, jako se jmenuje, já teď nevím. Alzheimer? Ano, to bude ale já se na něj proto opravdu nezlobím. Víte, u nás je spousta lidí, kteří chodí raději, já nevím, tam či onam, ale do zaměstnání za to chodíme raději. A někteří dokonce nenávidí svoji práci. Už jsme zítra. To já svou práci například milujem. No to věřím, ale znechutím se svému zaměstnání se nedá nic dělat, že? No tak to byste se divil, přítane. Jestli mi dáte prostor, a já věřím, že mi dáte ten prostor, pokusil bych se apelovat na naše občany svou další zajímavou a poučnou historkou. No prosím, pane prezidente. Pane spoluobčané, pokud si každý den říkáte, nenávidím svou práci, mám pro vás jedinou dobrou radu. Vyhel své cesty z práce, se zastavte v lékárně. Chtějte rektální teploměr vyrobený firmou Johnson & Johnson, který je tak rektální, že se musí strkat do konečníku. Doma otevřete balíček, vyjmete teploměr, odložíte ho na noční stolek a nyní vyjmete informační leták. Přečtěte si jej. Zapamatujte si, že malými písmeny je zde psáno následující. Každý rektální teploměr vyrobený firmou Johnson & Johnson je testován. Nyní zavřete oči a řekněte si pětkrát. Jsem šťastný, že nemusím pracovat jako kontrolor kvality Johnson. Prožijte příjemný týden a pamatujte si, že jsou někteří, kteří mají horší práce než je ta vaše.